Kdo se směje nejvíc? Asi Míša. Míša. A kdo sleduje fanpage Lollipops? Všichni, úplně všichni. Kdo je má rád? Všichni. Já zvedám i nohy, protože to nejde ukázat. Která má rád růžovou, modrou, žlutou a zelenou? Tak Hlavně zelenou. růžovou, modrou, žlutou. A ty máš jakou nejradši? Růžovou. Holky, teď je tady jedna otázka od fanoušku prvá. Čeho jste se báli, když jste byli tak jakože malí? Já jsem se hodně bála jakože tmy, ne tmy jako tmy, ale co je v té tmě prostě. Já jsem se bála taky právě té tmy, potom jsem se bála i duchu, nebo jsem se taky hodně bála čertů anebo klaunů. Čerti. Ježišmarja, já jsem byla... To bylo strašné. Moje éra čertů, to bylo hrůza. Já jsem se vždycky schovávala pod gauč nebo pod postel, že jsem byla takhle schovaná za rodičem a vždycky jenom... Já se bojím. To bylo strašný. Já jsem se nejvíc bála té tmy vlastně. Jo. Jakou pohádku jste měli jako děti nejradši? Tyjo, tak já jsem jich měla fakt hodně. Já jsem třeba měla moc ráda Sofii první, nebo jsem taky hodně měla ráda Lociku, nebo ještě jsem hodně sledovala, jak se to jmenuje, Jen počkej zajíci, nebo Bob a Bobek, něco takového. A to jsem fakt milovala. Nebo Káťa a Škubánek jsem se hodně koukala. Nebo Krteček. Já jsem se na to, toho bylo hrozně moc, jako. Já hodně jsem sledovala Šmoulové, anebo Šmouly. Jsem hodně sledovala. Sledovala jsem Luciku a takový ty Disney princezny. A asi taky nějaký ty Počkej zajíc, takový ty Bob a Bobek, něco takovýho. Já jsem jakože fakt hodně měla ráda Jen počkej zajíc. My jsme se na to koukali i s bráchou. A to bylo pro nás v té době tak hrozně vtipný. A nebo měla jsem ještě ráda Disney, jakože princeznu Elenu z Avaloru. Jo, to taky. A nebo Elzu. To jsem taky měla ráda. Já jsem měla ráda jakože úplně všechny princezny. Já jsem měla hrozně ráda Zvonilku, jakože já jsem mega měla ráda Zvonilku prostě a ty víly a já jsem nejradši měla tu vodněnku vždycky, to byla moje oblíbená. Ale i Zvonilku jsem měla hodně ráda, ale vodněnka byla moje nejoblíbenější, to si pamatuju. Taky jako z hraných pohádek jsem úplně ujížděla na princezně Zemlin.